Na. No tak to mi ale k***a za tím koupit. Trhu. Již jsme. Již. 15. Let. Od. Roku. 2000. Začali. Jsme. Už. Dávno. To. Je. Hustý. Přijďte se pobavit do Letňan Prahy a uvidíte nás. Budeme tam na zík vystavovat svoje zadky. Šoukáry. Přivezeme do Letňan. Goberec. Co? Goberec. Židličky. Produkty. Co? Je. Bomba. Těšte. Se. Tam. Chtěli bychom vám představit naší společnost. Escape 6. SRO.